Vítejte u speciálního dílu Drbnej. Kdo jste právě teď zapl televizi, nepřepínejte. Dneska to bude horký, protože nás čeká velká valentýnská show. Dnešní díl je o lásce, o romantice, o propojení dvou souznících duší. Ale ještě předtím jim to pořádně nandáme všema možnýma challengema, protože za plentičkou je krásná Kristýna, která čeká na svého prince. A dnešní díl bude o seznamce, o tom, že my jí najdeme toho nejlepšího parťáka do života. A když ne do života, tak minimálně na večeři. Na večeři. Na kterou je pošleme, my drbny! Je Kristýnka připravená? Ano. Ahoj, Kristýnko. Ahoj. Tak mi prozraď, kolik ti je? Je mi 27. No a řekni mi něco o sobě prostě. Dobře, tak jsem z Prahy. Vystudovala jsem konzervatoř a momentálně mám syna 6letýho. No na to jsem se tě chtěla zeptat právě. No a teď jsem se konečně dostala do dabingu a jinak jsem vlastně furt sama, takže už 3 roky no, jsem sama. No a řekni mi, ten syn je překážka v tom najít si nějakého partnera? Občas docela jo. Fakt jo? Kvůli čemu? Tak nechtějí se starat vlastně o dítě a oni by chtěli mě, ale nechtějí se prostě starat vzít tu zodpovědnost. To jsou hloupí, protože chytrý kluci vědí, že jakmile je matka matkou, tak se umí postarat o domácnost i o něj. Ano. Takže mu navaří, uklidí. Kristýnko, a řekni mi, proč nemáš přítele? Měla jsem 2 špatný vztahy, takže jsem se chci poučit ze svých chyb. A teď momentálně je pro mě dost náročný si někoho najít, protože mám vysoký nároky. No tak co... Prozraď mi, co je na tobě nejvíc sexy. Myslím si, že můj úsměv, vlasy a možná i postava pro někoho může být jako sexy, když má někdo rád větší tvary. Yes. Ale a teď mi řekni, prosím tě, jaké bonusy by si mohla nabídnout svému budoucímu příteli? Bonusy? No. Tak nejenom, že bych mu vařila, ale moc dobrý jídlo. Myslím si, že bychom si užili i po takový tý jiný stránce. A myslím si, že by měl ve mně tu největší oporu. Ale co tě dokáže nejvíc naštvat? Určitě lhaní a neplnění svých povinností. U chlapa, když neplní to, co má. To znamená, když nenosí penízky třeba? To taky. Za mě. Popiš se teďka potenciálním partnerům, Kristýnko. Dobře, tak mám 1,50 m. 58. Jsi kusíček ode mě, mám 156. Tak to je dobrý. Mám dlouhý černý vlasy, mám takovou fajnou postavičku a tmavý oči a nevím. Prostě malý holky jsou dobrý. Malý holky jsou jako nejlepší. Jsou prostě dobrý. Ale kdyby ti to dneska nevyšlo, tak já bych se tě na tu večer vzala. Tak jo, tak jo. No a tím bych já se chtěla rovnou zeptat. Je tady někdo, kdo by chtěl zabojovat o Kristýnu? Jo. A my máme hned 4, no tak 4. Já bych si vás sem pozvala, jo. Pojďte ke mně. Výhodně. Tak tady se mi postavte. Tak, takhle do řady. Takhle za mnou hned. Tak. Tak já vás pustím. Teda, super. Tak kluci, já vám teďkom dám mikrofon a každý mi něco o sobě řeknete, nebo respektive Kristýně se trošku představte. Tak já bych začal tady. Tak. Ahoj, já jsem Sváťa a miluju cestování, skvělou hudbu, jsem velký fanoušek Selena Gomez a hlavně rád vařím. Krásný, to má taky ráda. Tak
Takže ahoj, já jsem Pavel, pocházím z Karlových Varů, miluju hudbu a děti. No, taky dobrý. Taky dobrý. To bude těžký tohle. Tak ahoj, já jsem Pavel, jsem zpěvák a herec, přijel jsem z Krásné Lípy a zpěv miluju. Zpěv je to, co mě v životě nejvíc naplňuje a třeba bychom si, Kristýnko, někdy spolu mohli i zaspívat. To nevím. A... tak ahoj, já jsem David, přijel jsem z Ostravy a baví mě herectví a miluju hudbu. Dítě, dobrý materiál. Dobrý, ano, jeden dítě ti uvaří, druhé dítě ti se o něj postará, že ho má rád, třetí mu zaspívá ukolébavku. No to já jsem spíš myslela, oni se nebudou hádat, ale budou si zpívat spolu. No, prostě paráda, zatím dobrý. Já si myslím, že tohle bude hodně těžké, tady to, protože každý máte do sebe něco, co Kristýna má ráda. Hmm. Teďkom jste čtyři, ale Kristýna si bude vybírat jenom tři. No a teďkom je na vás, každý budete mít 15 sekund na to jí přesvědčit, aby si vybrala právě vás. Takže ještě jedno kolo a ukažte, proč zrovna vy. Chtěl bych, aby jsi vybrala mě, protože já umím vařit a postarám se o tebe i o malého a uklidím každý den. To si neber, nech mi ho. Tak já si myslím, že by si měl vybrat mě, protože miluji děti a miluji jakoby lásku bych dal to nejdřív dítěti, potom tobě, protože dítě není překážka. Tak já bych řekl, protože i v té domácnosti jsem hodně pečlivý a miluji děti stejně jako kluci, ale já bych ti rád třeba něco zaspíval. Some people want it all, but I don't want nothing at all. I'm feeling you, baby. If I got you, baby. Wow! Tak já si myslím, že by si měla vybrat mě, protože věřím, že se dokážu o tebe postarat, jak i o dítě. A věřím, jak jsi říkala, že penízky, že jo. Tak penízky jsem schopný ti taky dát, že jo, to je samozřejmě. Ten je z Ostravy, ten jak všechno dělá krátce, budete mít hodně času na sebe. Sekat. No tak já vám, kluci, moc děkuji. A teď se vrhneme dál. Tak Kristý, já bych se tě chtěla zeptat, kdo tě nejvíc zaujal? No, je to popravdě strašně těžký, ale určitě půjde dál. Hlas číslo jedna. Dobře. Hlas číslo dva. Dva. A hlas číslo čtyři. Oh. Nic si z toho nedělej, nemá ráda konkurenci ve zpívání, tím to bude. No, my si tě necháme. No tak kluci, vy teda tři, koho si vybrala, postupujete a bohužel... S tebou se rozloučíme, ale děkujeme. Můžeš se posadit. Tak a já bych teďkom chtěla pozvat mezi nás Kristýnku. Kristýnko, pojď se nám ukázat. Tak, Kristýnko, já se tě zeptám, jak se ti líbí kluci, které jsi si vybrala? No... Líbí. A který šel pryč? To se nedozvím. Tak a kluci, jak se vám líbí Kristýnka? To je krásná, bokata. Tak řekněte, jak se vám líbí Kristýnka? Tak samozřejmě je malá a bruneta, to je přímo můj typ. Tak jakože je malá dobrý a já myslím, jako, že se budeme ladit jako pleťové, takže bomba. Super. Olomáčenka. Seš nádherná, už teď tě miluju a seš velmi sexy, už to vidím prostě v očích. Krásný. Hele, já myslela, že Ostrava se
s tím nebude mazlit, ale teď to bylo teda zbrouto. To má grády, ten je dobrý. No a já mám pro vás připravenou první challenge soutěž. Takže první challenge je, víte, co to je trakař? Znáte? Tak, první půjde číslo jedna, veme Kristýnku za nohy, dáme jí na záda kytičku a poveze takhle tamhle prostě tím směrem za nohy, tam a zpátky. Pozor, nesmí kytka spadnout a máte na to pouze 30 sekund. To dáte, pojďte. Tam i zpátky. Ostrava, Jira. Ostrava, Ostrava, pojď. Ostrava, jedem. Mě asi vypadnou tak prsta. To dáte a bude... To dáte. Já bych řekla... Počkej, ještě ta kytka. Pozor, já to odstartuju. Pomalu. Tak jsi pravý, pozor, start. Tohle nevidím na tam a zpátky, to vidím jenom na tam. Dobrý, jeď. Tak jdeme, pojďte. Tak přitržuj. Tak pojďte. Holka, hecnit se. Pojď. A na zpátek. Na revers. Ještě kousek. Pojď. Tak si prostě stáhni zpátky. Ještě kousek. Tak, druhej, dvojka. Ale ty budeš mít dobrý ruce. Já. Kam jdeš? Já nevím. Znovu na zem. Takže znovu další dvojka, číslo dvě, odstartujeme. Už to má najetý, je vidět, že už ví. Pozor, teď. Přitržuj. Jedem. A jedem. Otoči pak rukama. To nedám. Zkus to dáš, já ti věřím. Pojď, Sváťo, mě překvapí. Připravit, pozor, jedem! Pojď. Vám říkám, jí postupně zabijíme. Nahej! Podívejte. Nahej! Tak a vítěz je Sváťa. Tak, výborně, super challenge, ale teď tady máme takovou challenge do života. Protože kolikrát ve vztahu spolu spadnete na zadek? A my potřebujeme vědět, jestli ty kluci na něj umějí spadnout. Takže pánové, máte před sebou balonky, každý si zvolte vlastně barvičku a musíte, vyhrává ten, kdo první popraská všechny balonky. Zadkem, samozřejmě. Ostrava se trošku podivila. Zadkem, Ostrava, takhle padáme v Praze na zadek. Takže já vám ty balonky dám asi doprostřed, nebo si je tam dejte sami. A můžeme... My si to tam dáme. Tak, a můžeme začít? Hele, každý má 4, že jo? No, nemá právě. On má jo, každý 4. No, jeden má... Dal jedno modrý. Jo. Tak. Já radši ustoupím tady teda. Tak, pozor. Udělejte si prostor, kluci. Holky. A hlídejte si svoje barvy. Všichni doma dávejte pozor. Pomoc. Zacpěte si uši. Hele, a jdem to všichni odstartovat. 3, 2, 1, jdeš! Tím. Takže vítězem této challenge je Pavel.
dobrý. Já si myslím, že teď by si směla vybrat z těch tří, kdo je ti nejvíc sympatický. S kým si myslíš, že spadneš v životě do měkkýho? No, to je těžký. Ale myslím si, že jsem si vybrala teda dva. No. A bude to David a Pavel. David a Pavel, wow. Takže děkujeme Sváťovi, Sváťovi, Sváťovi. Tak a teď si zatrsáme. Já takrát trsám, trsám. Já takrát trsám, trsám. Já takrát trsám, trsám. Trsám. Jméno pěkný dvakrát řekni, jo? Moto, moto. Moto, moto. Takže, kluci, nevím, jestli mě přečíte, aby se mě Kristýnka neodvedla domů místo vás, ale teď bude challenge taneček. Pustíme vám na 30 vteřin hudbu a kdo z vás se líp zakroutí. Samozřejmě tančíte pro Kristýnu, ne, že tady budete šaškovat někam jinam. Na ní. K ní a k publiku, jo? Takže můžeme jít na to? Já tancovat neumím. Tak si s tím poradíš. To zvládneš. Plno věcí se v životě budeš muset naučit ve vztahu za pochodu. Začneš. Tak si představ, že jste v intimní chvilce a že tak, třeba něco slíkáš, ne? Rozumíš? No, máš bundu, to můžeš odhodit. No, show, prostě show. No, jdem na to, režie. Já nemám bratra. Tak, číslo dvě. Nevím, jestli tohle překonáš. Já jsem se probavila. Mikrofon, prosím. Máte? Teď se vás nebudu ptát, to chvilku rozdejcháte a co? Co ty na to, Kris? Jak bys ohodnotila? Pavlu začátek vypadal strašně sexy, jo, že tam bude něco, ale pak už si tancoval moc jako stejně, takže myslím, že se asi víc snažil David. Děkuju, a to neumím tancovat, podotýkám, jo? Neumím tancovat. No, a já bych se vás ale kluci ještě zeptala. Myslíte si, že kdo z vás je silnější? Já si záleží v čem. No, to uvidíte, kdo... David. Jo, no tak já mám pro vás ještě tady další takovou věc a to bude páka, kterou si dáte. Kdo z vás vyhraje, tak tomu dá Kristýna pusu na tvář. Wow. Takže proto jsem chtěla vidět, kdo si myslí z vás, že je silnější. A kde bude ta páka? Akorát zemi? Tady, za chvilinku. Okay. Já si myslím, že budeme tak na stejné rovině. Jdem na to. Vy se mě bojíte, co? Ale chci vyhecovat. Pořádně, do toho, kluci, do toho. Co, jak se cítíš? Se takhle těžkým zápasem. Já se cítím dobře. Jo, nejsiš nervózní, máš nabušený svaly, dělal si tady cviky předtím? No jasný. Jak ty se připravuješ na dnešní soutěž? Bude to rychlý a tvrdý. Jožeš. Podrž to, jdem na to. Tak pořádně, do toho. Na otežílu. Levou. Tak. 3, 2, 1, start! Maky! Dej to tam! Tady je silná koncentrace!
prasknul sval nebo něco? Neprasknul nic, bylo to těžké, ale tak porazil jsem ho. Hele, Ostrava, drsná džungle. To se pozná. Ty se nezdaj. Co ty? Pojď, bylo to rychlý, no. Rychlý a tvrdý. Čest poražený, ale zase. Gratuluju. Jo, dobrý, tak jo. Teď pro jednoho z vás, samozřejmě pro vítěze, ty už si pase. Přijde něco fakt velkýho, okouzlujícího a nečekanýho. Kristýnko, pojď. Já vím, že se ti chce, viď? Já vidím, že se ti možná líbí. Pusu, za odměnu, pusu! Ta byla hezká. Tak vyhrál jsem a sladká tečka na závěr, že jo? Já, Ostrava se roztekla. Krásný, tak moc ti gratulujeme, byl jsi statečný, zvládnul si to všechno, důstojně si reprezentoval chlapy, ale teď se posaď. Takže Kristýnko, máš už tak trošku vybráno, který z těchto soutěžících se ti líbí? No, ještě trošku tápu, ještě nevím. Dobře, tak proto my tu máme poslední challenge a ta bude vlastně spočívat v tom, že Kristýnka bude číst otázky, vy budete odpovídat a která odpověď se jí bude líbit, tak vy uděláte krok dopředu a kdo bude ke Kristýnce nejblíže, tak vyhrává tady tuhletu challenge a vlastně celou tady tuhletu show. Tak Kristýnko, můžeme. Ano, tak kam by si mě vzal na první rande? Do Paříže. Do Londýna. Tak jednička. Tak, mám syna, je to pro tebe velký problém? Určitě ne. Ne, není, já mám rád děti. Sakra. Asi oba. Kdyby chtěla být s klukem rok doma, postaral by ses o nás? Samozřejmě. Udělal bych pro vás cokoliv. Sakra, zase oba. Jakou nejromantičtější věc bys pro mě udělal? Rychle. Splnil bych ti všechny tvoje přání, co bych na tobě viděl. No, to zdal velký, to je star velký. Klasika, romantika, svíčky, růžička, vyznávání lásky a tak dále. Asi jednička. Koukal by ses se mnou po večerech na telenovely? Na všechno. Myslí si to, ten zase se vším moc velký. S tebou i na ordinaci. Dvojka. Takže, mám ráda zlato. Byl bys ochotný mi to zlato kupovat k narozeninám, na Vánoce a tak? Zlato je samozřejmost, taky mám rád zlato. Zlato. Já taky miluji zlato a nekupoval bych ti to jenom při takových vlastně svácích a tak dále, ale i tak... Pořád. Skoro pořád, no. Kdybych chtěl udělat radost. Tak dvojka. Cinky. Která věc ti na mě přišla nejvíc sexy, když jsi mě dnes uviděl poprvé? Tvůj úsměv. Mně se taky líbil tvůj úsměv a tvoje oči, jak se na mě poprvé podívala. Sakra, asi dvojka, no. Tak. Řekni mi tři nejlepší vlastnosti, které máš. Tak jsem upřímný, jsem milující a mám dobré srdce. Já se podle tebe opičit nebudu. Já jsem laskavý, dobrosrdečný a hlavně vtipný. Sakra. To je hodně těžký tohle dopis. Bych měla problém. No pojď. Já mám problém. A nevím, tak... Musíš teď, intuitivně. Dvojka. No, tak konec? Konec, otázka. Už nemám otázku. Aha. No, tak Ostrava. Černé víro není. Pusa. Pojď tam. Jenom mě pobojíme. Sláva vítězům, čest poražení. Takže teďka přijde to velký rozhodnutí. Kristýnko. Ano. Jak to cítíš? Vzala bys si toho Davida na tu večeři nebo radši zajdeš sama? Počkej. Co myslíte vy v publiku?
Co? Jo? Jo, Mahozí? Hele, Ostrava, jo? Ostrava! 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 Hele, takže, Kristýnko, pojď do toho a... Já jdu do toho. Jdeš do toho, jo? Jdu do toho, jo? Hele, chce to spečetit a chce to spečetit polipkem. Tak, velkým a pořádný. Velkým a pořádný. Poso, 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 pohla. A zbytek si necháme na tu večeři. A po večeři. Tak nepapejte česnek. My vám děkujeme, že jste byli vy pánové odvážní, co jste vstoupili do téhle soutěže. Děkujeme i Kristýnce, že dorazila a chtěla si tady zrovna v Drbnách vybrat svého budoucího manžela. Nepřeháním. No, takže jdeme dál, ne? Jdeme dál. To bylo hezký. Já jsem trošku teda fandila. Myslíte, že mi to vydrží? Doufám. Snad jo. Já myslím, že ne. Jako? Ne, on se ti nelíbil, nebo? Ne, já bych s tím nevydržela ani 5 minut. Jo, to jsou ty kluci z Krátký z Ostravy. No. Ale bych taky řekla, že se k sobě možná úplně nenapasuju. Při mně přijde Kristýna taková vážnější, už jak má to dítě, víš, a zase on hodně vyspělejší a on takový dětský. Jenomže no. On jí dostane tím vtipem, tím právě, jak má takový ten nadhled. Myslím si, že to, hele, já si myslím, že to bude klapat. Dávám jim 5 roku. Nechám romantice, holky, necháme si romantiku. Necháme se překvapit. Super. Hele, a co vy? Zkusili jste někdy seznamku? O tom ani nemluv. No tak pojď. Ne, já nebudu vyprávět tyhle uchylárny, co já jsem zažila, to je po 22. hodině. Mě chlapi nebyli schopní na druhou zprávu poslat nic jiného než fotku a nebudu říkat čeho, že jo. Takže to bylo vždycky ahoj, jak se máš a pak přišlo foto. No, mám se podle toho, jaký bylo to foto. Třeba jsi měla takový pěkný fotky, který vypadaly jako, že hele, to je taková porotkyně, ta by mi to mohla jako pěkně jako... Jo, takhle. Rozumíš, ty hodnotit. Myslíš, Tak já hodnotila, no, ale asi se jim to moc nelíbilo. Takže... No, ale zase naopak, já mám kamarádku, která opravdu se seznámila teď už s manželem na seznamce. Pozor, opravdu mají 2 děti a jsou strašně spokojení, jsou vzítý. Jeden byl z Vysočiny, jeden byl vlastně z Ústí nad Labem a jsou strašně šťastný. Ale ono to dneska není taková vzácnost. Když jsi se toho báli jako lidi v seznamky, že si říkali, já toho člověka neznám. Ano, kolikrát vám přišel někdo úplně jiný, než byl na fotce. Stalo se. Ale je to jak v baru, já to furt, jak se toho lidi bojí, ne, nejdu, protože tam budou plno divných lidí, ale v baru, když se jdu seznámit, tak promiň, tam je taky plno divných uchyláků. Jenom ale protože ho vidíš, já jsem třeba kolikrát zažila, že ty lidi, jak se vydávají za někoho, nebo ty chlapy, já se ženskýma neseznamu zrovna, ale ty chlapy, že se vydávají úplně za někoho jiného, ale lžou o sobě a potom to jako... Tak to se mi něco takového stalo. No. Já jsem si teda psala s jedním klučinou přes e-mail, ne? Byla to seznamka, ale je to taky něco takového. A měli jsme se už domluvit, že se sejdeme, tak já jsem teda došla na ten sraz a on tam nebyl. Tak jsem teda jako psala, že znovu se sejdeme, nebo co bude dál? On, jo, že nemohl, příště se vidíme. Tak jsem šla znovu a takhle jsem šla opravdu 3x. Ne. Nikdy nedorazil. A pak jsem si říkala, existuje vůbec jako ten člověk, nebo kdo to je, jako kdo si se mnou vlastně píše? A nakonec jsem zjistila, že to byl někdo, kdo se za někoho nějak jako vydával a řekl mi, že to je syn nějaký zpěvačky a prostě dělal za sebe... No hrůza, jakože, takže jsem se napálila. Já jsem se slyšela, že jedna ženská, to už byla teda starší, jo, tak, nebo starší. No řekni ten věk, no, třeba jako 30, jo, si myslím. Starší. A on tam měl normálně ten chlap fotku z maturáku nějakou prostě, jenže on pak přišel a jemu trčeli chlupy z uší. Jako... Chudák, to musela přežít. To měl potom mají víc chlupů v uchu, než vlasek na hlavě. No, to si taky myslím. A zůstali, vy byste na takovém rande, že jako půjdete třeba, seznámíte se s někým, jo, na seznamce a teď půjdete na to rande naslepo a teď tam, hele, na fotkách, super borec, rozumíš, vysekanej tohle, nevím, ředitel, nebo se škodovkou, jo, a teďka tam přijde takový jako urousanej v důchodkách. Z lítosti, jo, hele, jo, mě by to bylo neslušný. Já bych se okamžitě otočila. Já bych se podívala, kdyby tak možno třeba přes nějaký to okno, tam by ho vyhlížela. Šmírovala. To není on a jdu domů. Hele, ale mě třeba u Miry napadlo,
že já bejt chlap a seznámit se s ním takhle na internetu a dát si rande na slepo, tak normálně nakouknu normálně do té restaurace a vidět takhle krásnou vybombenou holku, tak tam nejdu. Počkej, tak to je vybombená i na sociálních sítích, tak to je dobrá. Krásná, no právě. A to je blbej nebo co? No tak třeba krásnou holku. No tak třeba si řekne, ježišmona, je fakt skutečná. A já ji nemám. Jo, jako že se jí bude bát? No. To je možný, ale to je možný. Je to možný? No, ano, stává se to, no. Stává se, jako, že se bojí. Na, jo. Neměl dost zdravý sebevědomí, no, chudáček. Jako určitě jsou jako chlapi, co se třeba bojí. Proto si hledají škaredý ženský. Ale já jsem třeba na Seznamce potkala svého jako, ne svého současného muže, ale svého partnera jako dlouhodobýho. Hele, a to bylo tak krásný, romantický. Co se sotva znali, já za ním letěla do Portugalska. Wow. Hele, kámoška chodila na Seznamky jen tak, aby měla večeře zadarmo. To je hodně dobrý. To se děje, fakt. To je hrozný. Ale opravdu, já jsem měla známou a nekecám. Ta zase vybombila se, rozumíš, fotky, selfiečka, ta to tam nasázela, aby vypadala jako echt. No a přesně ona si našla nějaký borce, oni vzali na večeři a už jim bylo blbý jako otočit se mezi futrama a jít. No ale ona říkala, mám večeři. Takže holky, jestli se chcete zadarmo najíst? Ne. Lidé.cz. Ježíš, nikdy nevíš, kdy budeš mít v nějaký situaci krizi, když jsi studentka třeba studuješ, nemáš penízky, nic. Mně to připadá hrozný. To není hezký. Prostě já s tím nesouhlasím. Ne. Takhle jako využívat. No a oni nás chlapi využívat můžou, jo? Že ti zaplatí večeři pak do postele a čau, už tě nezná. Ne. Ne každej, ne každej. Hele, a ty jsi využila Seznamku, Laduško? Já ne. Ty nikdy. Ale radila jsem kamarádům. Udělej si to, dáme tam fotku. Udělej si to, já pak budu sledovat, jak se v tom koužeš pěkně. Jak se v tom koužeš. Dobrý, takže zkuste si Seznamku a dejte nám vědět na Drbny Barandov, jak jste na tom vy. No a teďka pojďme si přečíst něco z naší poradny. Ano. Něco nám zas dorazilo. Říkala. Máme tady dotaz od paní Jany Skladna. Tak. Poslouchejte. Manžel mi navrhl, že by rád zkusil pro okořenění vztahu po 10 letech manželství přizvat někoho třetího. A zase. Já to ale nechci. Manžel mi to stále předhazuje. Mám do toho jít? Pokud mu slušně řeknu, že nechci, tak se zase bojím, aby si nenašel milenku. Poradíte mi? Hele, kluci tady v hledišti. Jo, ať jde. Ať do toho jde. Ale jen chlapi. Ženský nic. No, co vy? Moje kamarádka to udělala a jak dopadla? Manžel, v té době manžel, zůstal s tou pozvanou. A to fakt teda opravdu je pravda. Tak to je, že jim zůstala láska, vydržela. Třeba to byl osud, třeba zrovna tato trojka ne, je měla dát dohromady. Já bych to nikdy nedovolila. Já si myslím, že prostě ten chlap tu ženu nemiluje, když chce někoho třetí. Ano. Počkej, co má sex společného s láskou? Co to dobře, chápu? Ale on je co má manžel, to, co společného? Měl milovat, že jo? To ale tak, když miluju svoji ženu, neznamená to, že nemůžu chtít, hele jo, já miluju třeba smažák. A neznamená to, že si někdy nedám svíčkovou. To není vůbec stejný jako u partnerství. No je. To absolutně není. No je to jako stejný, protože... To není, že já jsem steak a ona jsou bramburky. On si může teď vybrat. Jsi skvělý stejčíček. To nefunguje jako u jídla. Ale funguje, všechno funguje jako u jídla. Jako ty přirovnáváš. Ty přirovnáváš jako lásku a sex, že musí jít ruku v ruce. No prostě... Ano. Takže ty by si určitě do trojky, kdy budeš s manželem, budete spolu dlouho, budeš ho milovat a on ti řekne, trošku nám to skřípe, zkusil bych něco jako ozvláštnit, co takhle někoho třetího? A Mary řekne, ne. Já bych mu dala facku. Já bych to ovzvláštnila něčím jiným a ne nějakou jinou ženskou. Jo, jako doplňkem nějakým. No. Třeba, hračku ale nějakou. Určitě ne jako ženou, prostě srdce v oceánu s Titanic. A co chlapem to okořenit? No rozhodně je to lepší varianta. Takže trojku, jako dvě holky, jeden kluk. Ne, ale dva chlapy, jedna holka, jo. Ne, to ne, jenom je lepší varianta, si myslím, ten kluk, než ty dvě holky. Jak pro koho, víš, ale... To mě nezajímá, co je pro nejlepší. Jsou hrozný, ale tak jako... To je přeci na nás, jestli my se rozhodneme pro to, nebo ne. No a co teda ty, Janě? My jsme řekli tady milion názorů, ale co poradíme té chudince Janě? Jako má já jí poradím strašně moc ráda. Dejte mu facku.
Dejte mu facku. To ty. Dejte mu facku. Já bych do toho šla. Ne. Tak pozvěte Ivču. V sobotu večer mám volno. Já si počím tvýho manžela. Kdo bude hlídat dítě? Já jako tě pohlídám. Co tomu říkám kamarádství? Dejte to je kamarádství, co jsi takhle. No. A mužky a gru. Co radíš? Já ne. Já taky ne. Prostě má smůlu. Přehlasováno. Přehlasováno. 3-2. Takže Janí... Janíčko, kdybyste se kamarádila s náma, tak to prostě nedopadne. Máte 4. Tak miláčkové, tenhle ten dárek určitě k Valentýnu nedávejte. Co si budem povídat? Přehlasovali nás. Ale dáme vám třeba tip, jak zachránit na poslední chvíli dnešní Valentýn, abyste nás milovali i nadále. Tak co, holky, co byste? No já si, nebo Maruško začně. Já, jako co bych si přála já k Valentýnu? No poraď, ať vědí, co nám mají na poslední chvíli teď kluci dělat, tak když zapomínám. Tak já chci poradit svému příteli, aby koupil 2 letenky do té Paříže. Děkuju. Já si myslím, že velký dárek bude to, když hlavně jako nezapomenete. To si myslím, že bude jako dobrý. To máte jako vyhráno, 50%. Když nezapomenete, je to dobrý. Zbytek jako... Pánové, pořád byste měli dobře znát, s kým žijete a vědět, s kým žijete. Takže i když na poslední chvíli, tak víš, že třeba týhle se líbí růže, že jo? Ano. Víš, že týhle ty se líbí něco zlatýho. Takže víš, co máš doma, tak podle toho se zařiď. Ano. Na poslední chvíli rychle utíkej do obchodu, pak to zachraň pusou, dárkem do ruky a čau. Dobrý sex. Jak říkala Kytička, prostě utíkejte klidně i na benzínku, kupte 1 růži, super, nezapomněli jste, takže 1 kytka úplně stačí. Za mě teda taky jsem chtěla říct nějaký buket prostě růží, já to naprosto miluju, ale tak když už to tady bylo, tak bych řekla třeba nějakou hezkou večeři, třeba na lodi, svíčky. To jsou takový hezký nenápadný signály pro ty partnery. Budete se koukat dlouho. A nějaká hudba k tomu. Mirku. Dobrý, takže my vám děkujeme, že jste sledovali dnešní pořad s námi a že jste tu byli s námi a těšíme se hlavně příště. Užijte si Valentýna. Ahoj! Ahoj!